Ahoj děti, podíváme se na stranu 30, na úvodní žlutý rámeček. Ten je nadepsán obsah čtverce. Tohle vypadá dost složitě. Pojďme se podívat na video, kde si to postupně Všechno vysvětlíme. Obsah čtverce vypočítáme tak, že vynásobíme délky dvou sousedních stran. Vynásobíme délky dvou sousedních stran. Jak si to mám představit? Čtverec? Ten je rozdělen ještě na menší čtverce. Dvě sousední strany. Uhum. Sousední strany, ty mají společný vrchol. Takže aha, a ještě ve čtverci jsou všechny strany stejně dlouhé, takže ty sousední strany jsou také stejně dlouhé. Takže vlastně vydásobíme tu jednu stranu mhm, samo, samo sebou. Obsah rovná se A krát A. Takže pokud délka strany... Rovná se 3 cm, tak 3 cm krát 3 cm. No a výsledek 3 krát 3 rovná se 9, ale pozor, ne centimetrů, ale centimetrů čtverečních. Takže teď si je asi, ano, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý centimetr čtverečný je obsah tohoto čtverce o straně 3 cm. A co nám ještě tady ukáže? Stejný čtverec, stejně rozdělený, stejně pojmenované strany, stejný vzorec. No a co tady bude jinak? Jo, aha! Místo 3 cm je strana uvedená v délce 30 mm, tři, čili 3 cm rovná se 30 mm, takže já mohu obsah počítat i v jiných jednotkách než centimetrech. Můžu to počítat třeba v milimetrech. Takže a a 30 mm krát 30 mm, 3 krát 3 rovná se 9, 2, 0 k tomu, to je 900 milimetrů čtverečních a teď je přepočítáme jeden ten čtvereček je 100 milimetrů čtverečných, takže jich je 9 900 milimetrů čtverečních je pozor délky stran musí být vždy ve stejných jednotkách délky stran jak to mám, mám rozumět obsah Jo, už to vidím. 3 cm x 30 mm. Sice je to stejná délka, ale po každý uvedená v jiných jednotkách. Ne, ne, ne. Buď centimetry krát centimetry nebo milimetry krát milimetry. Takže, co jsem se dozvěděl nyní, umím vypočítat obsah čtverce jako násobek dvou sousedních stran a vzoreček. Vypadá S rovná se A krát A.